Elektromobily. Hudba budoucnosti jen pro vyvolené? Nebo dopravní prostředek, kterým za pár let budeme jezdit všichni? Centrum CERGEI vypracovalo jedinečnou studii, ve které odhaluje, jak Češi elektromobily vnímají. To, co je vlastně důležité pro českého spotřebitele, je samozřejmě ta cena, kolik to auto stojí. Pokud by byla elektrická energie relativně menší oproti ceně benzínu a nafty, tak zase by se samozřejmě ten tržní podíl zvyšoval o 1-2% body. Pokud by zase dojaznost byla větší, zase by to přidávalo na tom tržnom podílu. Cena ale není jediný faktor, který má vliv na rozhodování. Vědci testovali, jak se ochota koupit elektromobil změní, pokud lidé dostanou podrobné informace o ekologických výhodách těchto aut. Vycházeli přitom z několika studií. Například studie autorů Mora a Lonzi z roku 2018 ukazuje, že při energetickém mixu, jaký byl v Evropě využíván v roce 2013, jsou elektromobily k životnímu prostředí z hlediska emisí skleníkových plynů šetrnější než konvenční automobily. V průměru až o 60% oproti benzínovým a 50% proti naftovým autům. Dodávají ale, že pokud zohlední emise z výroby a likvidace baterií elektromobilů, pak se úspory skleníkových plynů sníží o přibližně 10%. Celkově tedy mají elektromobily emise nižší o 50 až 40%. Zkoušeli jsme experimentálně podat třeba informace o dopadu na životní prostředí právě ve smyslu snížení emisí skleníkových plynů, kdy jsme vlastně jedné skupině respondentů podali informace o tom, do jaké míry dochází ke snížení emisí, a druhé skupině nikoliv. A to se ukázalo, že mělo vliv na rozhodování, ovšem stále menší než ty další charakteristiky, jako je právě pořizovací cena, provozní náklady nebo dojezd elektromobilu. Elektromobily jsou výrazně levnější na údržbu a provoz. I to hraje v rozhodování o jejich koupi velkou roli. Největší překážkou však stále zůstává pořizovací cena elektromobilů. Pořizovací cena, jestli se bude snižovat, no to nejspíš bude, ale nevíme bohužel, jak do budoucna, o kolik. To bude především závislé na tom, jestli budou přijata nějaká politická opatření. Kdyby se zaviedla politika, která vlastně ovlivní celou radu těch atributov, jako je, kolik auto vlastně stojí, že by se zaviedl bonus za malus, kolik stojí elektrická energie, či by byla poskytována s nějakou zlavou, či by se vlastně zvětšila ta dojazdnost, pokud by byla velká infrastruktura, pokud by se poskytly jako další podpory, tak se můžeme dostat někde na 80% tržní podíl. Samozřejmě v budoucí rok, ale v nějakém střednědobém horizontě. Studie ukázala, že pokud dojde k politickým opatřením, která elektromobilitu zvýhodní, a pokud budeme mít dostatek informací o vlivu elektrických aut na životní prostředí, tak se pak u nás začnou objevovat čím dál častěji. Budoucnost elektromobilů tak leží v rukou našich politiků.